Dobrý den, jmenuji se Adam V. Bartoš a jsem předsedou Národní demokracie, strany, která jako jedna z mála chce ukončit covidovou krizi. Vláda i opozice ji totiž jen uměle natahují. Momentálně jednáme s národními stranami o tom, pod jakým názvem budeme kandidovat v letošních volbách. Ať už se budeme jmenovat jakkoliv, sledujte nás, náš web, Facebook a další sociální sítě, mé nedělní texty a nově i tento pořad Středník HBB nebo Minutu, kdy se obracím přímo na vás, protože média hlavního proudu nás zcela ignorují. Někdo namítne, jak nová strana může vyřešit to, s čím se nevidí rady vládní strany. Právě proto nové koště dobře metou. Utneme nejen covidovou krizi, ale i agonii vládních i opozičních stran. Příští díly tohoto pořadu vám ukáže, jak toho můžeme společně dosáhnout. Pošleme společně covid i politiky, kteří z něj profitují, do háje nebo spíše do vězení.